přišel, já jsem to totiž celou dobu plánoval, že to uděláme na počítač odpátky. To jsou ty dvě. Ano, ale pak jsem zjistil, že potřebuju tlačit víc ty fake no more. Takže uděláme na ty fakey. A to je stejný den, ve chvíli jen po sobě, to je právě, že... No nedá se to, jakože mi to točí, myslím, že pro to rádio jako komunikace, kterou... Tohle by bylo lepší. Ty začínal na nějakým pěkným tónu. No třeba. To je ono. Závěr, co tam dělá. Jo, takže dřív. To ještě celý musí zrušit. DJ Ažba, DJ Ažba. Šampání, Revival týden. Ve čtvrtek YouTube Lucie, pátek Fake Humor a v sobotu Linear Skinner, ZZ Top a k tomu kulturní úderka originál. Melodka, Kaunicova 22, www.melodka.cz. Předprodej v Indies. Dobrý, beru. Jo. Jo, ještě řekli jsme Ivanovi, že to kolo nemá světlo?